rámci neutuchajícího boje o šampiona mezi spermiemi vám představuji tento ultimátní a zároveň geniálně jednoduchý selekční nástroj, takzvaný mikrofluidní čip. Toto zařízení obsahuje systém mikrokanálků mezi aplikačním a sběrným otvorem, který nám umožňuje vyřadit i ty jen lehce poškozené spermie, které pak nejsou schopné přímočarého pohybu. Na sběrné jamce máme navíc ještě membránu s mikropory, které by měly zabránit průchodu nezralých forem spermií. Ty mají prostě větší hlavičku a no pasarán. Spermie, které takto získáme, můžeme směle označit za ty nejlepší z nejlepších. Studie zaměřené na vztah fragmentace DNA a selhání embryotransferu potvrzují nárůst úspěšnosti těhotenství až v desítkách procent při použití takto selektovaných spermií. Což nám dává za pravdu, že je to metoda třídy must have. Nikoho to však neomlouvá z toho, aby se o své spermie nestaral nejlépe, jak dokáže, protože nejdřív musíme mít z čeho vybírat. No a to se zase musíte snažit vy.